na stupně vítězů. Richard Rožnovský, Frýdek Místek na stupně vítězů. Zápas ještě jedna, dále připravte se. Mertová Vendula, Frýdek Místek a Jichová Petra Pila. Na červenou Svoboda, na modrou Makarov. Richard Rožnovský, Frýdek Místek na stupně vítězů, prosím. Kouč Frýdek Místek, pošlete Richarda Rožnovského na stupně vítězů. Richard Rožnovský, Richard Rožnovský, Richard Rožnovský. Ring číslo 5, na červenou nastoupí Pouštěc Emanuel, na modrou Mazuru Tomáš. Ring number 5, Pouštěc Emanuel, Pouštěc. Připraví se Markoškis Anton a Denis Božkov. A čo zanovo начали? Так они по нулю начинают же. Ты чё? А. Серьёзно, целую минуту потратили. Юниорки, модрые паски. Ring number 2. Please prepare on the red side. Erik Lavrov, Estonia. On the blue side, Matišek Martin, Brno. Medalist Petr Younger Junior Female Blue Belt. First place Kristi Čiovana, Srbský Sokol. Kristi Čiovana, first place Petr Younger Junior Female Blue Belt. Druhé místo Morkovcová Nela. Třetí místo Lipserová Antonie a Zilková Tereza. Zápas ještě jedna, dále připravte se Pluchová Vendula a Šebestová Bára. Juniorky, modré pásky, mladší juniorky Tuli. První místo Jovana Kristič, Srbský Soko. Druhé místo Nela Morkovcová a třetí místo Antonie Zipserová a Žilková Tereza. Ring 6, red side, Kingiset, Estonia, blue side, Lavica Zbiněk. Ring 6. Zipserová Antonie, Karviná na stupně vítězů. Antonie Zipserová, Karviná, prosím, na stupně vítězů. Třetí místo.